Tomáš Blaha, Tome, dneska jdeš na dračku, novináři se tě předávají, televizní štáby, dva góly, dneska jsi to rozhodl, 2-1 jsme vyhráli, dva góly Tomáš Blaha, stoper, takže pocity z utkání? Dobrý. No tak jako, co na to mám říct, no, vedli jsme 2-0, oba dva góly jsem dal já, což se mi dlouho nestalo, že bych dal už jenom dva góly a byli oba dva vítězný, takže pro mě pocit dobrý a ještě jsme vyhráli 3 body, perfektní. Krásný trestňák, byl tady pan Novák na tribuně, to je naše legenda, ten uměl trestňáky jako víno, tak dneska určitě jeho srdce zaplesalo, trefil jsi to tak, jak jsi chtěl? Jo, já jsem hlavně si dával pozor na to, abych trefil, jak se říká, zařízení a to, že jsem potom už to trefil, jak to letělo, jak jsem viděl, že golman už na to nedošáhne, že si udělal úkrok za zeď a chtěl jsem to takhle trefit a trefil se to, povedlo se to, padl gol. Pak byla penalta, na které většinou kope Tomáš Pešír. Dneska nekopal, šel jsi tam ty? No tak asi se káknul, tak jsem to vzal, jsem dal první gol, dařilo se a já jsem šel s čistou hlavou a věděl jsem, kam to dám, takže jsem nečekal na pohyb gulmana jako ostatní hráči a věděl jsem, kam to budu kopat a tam jsem to dal a padnul gol. Já myslím, že docela dobře koplí a 2-0, no. Pak se to trošku zdramatizovalo na 2-1, ale hráli jsme, je to dobrý. Jaký jsi měl pocit před tou penaltou? Byl jsi, jak když jsi nám poslední kopal penaltu vůbec? No, dřív jsem byl určovaný, teď jsme byli 4. Ale to je taky vousatý, že bych se musel jako zapátrat v paměti, kdy jsem naposledy kopal, ale mě to nějak nikdy nevadilo, tak já úplně nejsem nějaký stresový typ, že bych se z toho, tak buď se dá nebo nedá, že jo, tak to je prostě život, je to fotbal, jak se říká, je to sport a já tak gol spadnul a tak je to dobrý. Králice remizovali doma 1-1 z Bohemians, pro nás dobrý výsledek, souhlasíš? Pro nás super, no. Tak my jsme šli na hřiště, nebo tak nějak se tam kutlovalo, že vyhráli 1-0, tak jsme říkali, no tak co, tak my vyhrajeme, zase budeme mít furt na těch 5, ale 1-1 asi lepší, že jsme odskočili tý Bohemce a pár kol, sice ještě furt ve hře 15 bodů, 5 kol, tak jako stát se může cokoliv, ale já si myslím, že už si to polídáme a že to zvedneme na hlavu, no. To je výborně, tak to se krásný optimistický závěr, držíme palce a budeme se těšit za týden v dalším kole a za 14 dní jako paní znova. A taky, děkuju. Hlavně přeji ještě další góly. Jo, díky, čau. Děkujeme.